Best of Opa 2022. No je nás rejdnuli. Braťte se, kurva, braťte se, chlapi. Kurva, dostali mě, koupil jsem to. To je fakt neskutečný. Ona nepomůže, že ne? Ona nám nepomůže, ona nám nepomůže. Ona nám ne... Ona nám ne... Ona nám... Ona nám nepomůže! Ona nám nepomůže! Budu muset někoho zabít dneska. Víče, jako všichni lidi mají samozřejmě právo na život, ale někdo prostě mí. OK, tak pojď, je to tvoje pódium, je tvoje, dám tě na hlas, okay. Počkat. OK, poslouchej. Můžu se nejdřív představit opatrně? Jasně, pohodě, pódium je tvé. Čau lidi, já jsem Tomáš Franta ze Šumperka, je mi 17 let, chodím na basket a na baseball. A oh, rád bych tady přinesl... Při baseball? Jakože no, to s tou pálkou? No já vlátím Romy. Make him run into the Diana. But this is not gonna work. Because Diana is on yin list. Diana! You're gonna come on the yin list. Am I getting target griefed? 2 hours later. Clip for Baus. Okay, hello Baus. This special clip for you. I want to make sure that you understand that I'm not griefing you and I'm not... This was the Diana, no? It was only two bad games and you... that inting as well. Please don't add me on your int list, otherwise I'm gonna report you to the Riot Games. Okay. Don't report me to Riot Games, please. You are not on the int list. Jak jsem říkal, chlapče, tak během toho roku jsem... užíval pravidelně, každý den metamfetamin a díky tomu jsem zubnul 10 kilo. Ano, čet, tohle jsem to správně. Najlepší načasovaný flash od něho? To byl tvůj flash. Ne, to byl jeho flash. Diffusing. Drž. Za profesionální ASMR. Nic se nejlepší, že já ani teďka ho nezajebu. Počkej, jako, on jako může... Takže proč mi nic neberu? Proč mi... Já mu... Come on, jenom jde! A potřebuji trošku pomoct, kámo. Kámo, ale... Já. Mám nervy, ty kokot. Čet, fakt byste se měli vrátit do školy, protože jako tyhle výsledky vaše, to je jak posrání. Tak se zjedu, kámo, jo. Takže, 2 -13 desetin. Máš se základkou, já se nemusím doučovat, čet. 5 třetin. Co mi dole? -1/2, ok. Takže, teraz, ma počúvaj, jej. Okay. Jsem mu ten první postup, abyste pochopili, že to fakt chápu. Jsem z nejmenšího společného dělovatele, nebo jak se to jmenuje. Ne, jak se to jmenuje, mám v píči, vím, jak se to dělá, chápeš? Což je, dejme tomu... 30. Easy. 60 třicetin. -39 třicetin. A dole bude. 50 třicetin.
minus 15 třicetin. Což se rovná, vy pepegy, co je to za číslo, 7 nebo 3, už nevím, kámo. 3. Takže minus 39, takže to je 21 třicetin. A dole je to 35 třicetin. Tohle vynásobíme, takže je to cirka 21 třicetin. Ukáž výsledek? Víš, 21, mám to čet, 21 35, mám to! Zapnutej. Má dot skripty. Oj, blé. Ty to dot skripter! NS! Kámo, nehraje jak budák skurvenej. Co ty? Oje! Ultra! Okej! A nemůžu, bro. To jsem musel zasmát sám sobě. Kámo, mě se zdá, že to Jinx Véčko, ono se ukáže tady, ale jak mě zjistí, že to je opad 0-4, tak to Véčko udělá. Tam, kam jdu já, kámo. Jo, ten Ferdik. Jo, vlastně ona má Renata Véčko. A, pa, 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 a, Nice, ty kokot. No nice! Vidíte, chlapci? Free win. See? Free win. Easy. Očkej, on ten bab dostane oba dva, ty. Já jsem... Nemůžu to prašit, ty mrtko sturna. Ale taky čemka, mám prostě broken bírka. Dělej, to nedáš. Co to je? Kreská města Česká republika. Ústí nad Labem je tady. No. Brno je teda tady. Praha hlavní město. No. Praha tady. Co tady je dvakrát Praha? To co je? Jsi mi to poslal na píčovinu. Česko je jedna Praha, ty retard. Máš timeout. Oh my god, to je poop. Ale já budu muset frýzovat, protože on hraje jak sračkačka nasežovaný. Okej, okay, já už jsem viděl tu sežovaný. Já budu frýzovat, jdeme na to, no. Já mám stůr furt! Co to kurva je do piče? Už se jenom ty kokol! Ani večer nebo ranní skápečka, on to viděl z toho. On neví, chlapci, on neví. Vyhod? To nekomentujte hoši vůbec. Ok. Jako dobrý, no, pohodička, víš co, jako nemusíte jim pomáhat, samozřejmě, jako můžete tam vzadu stáčit, jo, a takže tam honí ty vaše čuráky, že jo, jako pohodí, jako vár. Takže kámo, abych jedno, prostě kámo, má bych je podřízl. Samozřejmě Minecraftu, kde je webka? Tady. Tak já si chci na to vydělám, okej? Okay? Není šance, aby mě zabil, kámo. Já bych ho podle mě mohl vyjebat, kdybych počkal na ultinu, si myslím. Jsem píče. OK, není šance, aby mě zabil, kámo. Že já nejdu pro sebe, píča, abych se tak nabombil, kámo. To pak najdu, ty vole. Tak jo, super. GG. OK. Prosím, ať je to dobrá hra, kámo.
když už po dlouhé době hraju Zeri. Stream sniper, někdo z nich. Stream sniper, kámo, to je tak trapný. Moje něče toho kapa, mě se to buglo. Nevím, jestli jste to viděli, ale mě se to buglo a neviděl jsem ten hook. A zrovna jsem byl altabnutej. A to mi nevychádza. Co tohle bude outplay, jak se je. Noob ADC. Možná kamer ještě pomoc. Kej náš tým actually. Vezmu pátky, no aspoň. Už nám je běží, už nám je sprintujou, chlapci, už nám je sprintujou. Ajajaj, jeden pátek, kámo, ještě nikdy nikoho nezabil. Ještě 10 staků na kůlu a mám 350 goldů. Vezmu si další pátek, ještě jeden pátek, ten nikdy nikoho nezabil. Oh shit, here we go again. Kámo, já si myslím, že to je nějaký zaklínadlo, že když prostě řeknu jeden pátek ještě nikdy nikoho nezabil, tak mě vždycky zabijou. No, kapače, mám takový pocit, že to je prostě nějaký zaklínadlo magický a vždycky chcípnu na to. Já bych tak ty kos! Miluji lidi. Tak teďka nevím, čet, co s tím. Mě se sekla myš! Já nevidím myš! Co to? Já nevidím myš! Já, čet, vy ji vidíte, ale já ji nevidím! Je to... A už jo. Že to je pech, ty vole. Čet, můžeme vyhrát tuhle hru. Pojď. Nice! To si dáš píču! To si dáš píču! To není možný! Ta Leona! Ta Leona! Čet, tohle je Master Dina Vestu, viděli jste to? Bože, odpušťte, skurvy syn! To není kámo Jouda, to je skurvy hovno tohle! To není možný kámo udělat tohle normálně! Mě rezervuje kámo, já jsem kapače. Nice. Wait, so they have to action. Put that level cool, dude. Wait, boys, you better use your damage. To je hovno. Já bych se udělat kámo, bože. No já jsem úplně hloupej. Je ti jasné, že toho do klipu nedám? To právě dáš, Tomca! Přestaň dávat na ten dopad 4 klipy, jenom jak umírám a jak prodávám, kámo. Jestli tam odteď nebudeš dávat dobrý play, tak najdu někoho jiného, kámo. Já jsem koukal na ty klipy, a to jsou všechny klipy, jenom jak já umírám a nadávám. Pak vypadám, kámo, jak nějaký skurvený psychopat, co se nemí ovládat, totální hovno a pokusená kunda. Přitom jsem profík. Nice. Easy. Easy. Bejt jim, chlapci. Nebude tvoje, nikdy nebude tvoje, la. Ha
Já nemůžu, Joši. Já nemůžu. Oh my god. Já jsem pátek. Mňam. Aha. Chinese fake videos. Instinct again, you sir. Hajime! Nice. Let's go! Jsem dělák, jo. Ok, ničím. Feta, feta! Musíte mi to potankovat, Joši. Oni mi tady potankujou, oni mi to... Počkat, morde! Mami! Yeah! Nice, dobrá práce, Viktore. Tak teď mě ty vole předvídala, kámo. Ale hlavně, že to nedala tobě. Štít. Ne, ne. Nemohl jsem nic. Subdiv. Kámo, co? Základem je, abys byl dobrý v téhle hře, nikdy neuznat vlastní chybu. Yeah, that's pretty true. Ty kurvy. Ta svině tady měla kufr. Jdeme, jdeme, vole, in. Pomoc. Tak, vole, vy kurvy jedny. A máte to. Nice, boy. Let's go. Easy, dobrá práce, Terko. Jak je to easy, kámo, ta hra, proč to děláme tak těžký? Teď! Pčum. Škoda. Byl jsem hrozně greedy. Skoro, chlapci. Zkoušel jsem to. Musel jsem to zkusit, kámo, už. Dobrý. Jdeme, vole. Ty kurvy. Přijde to, staj to sráče. Dobrý, mám jednoho. Pohoda. Tanku Joši, nevím, co dělám. Vyhráváme, tanku 5 turet. Pohoda, jsem Mundo. Dobrý, ubrám, kolik mi ubrali? 0. Krása, triple kill. Vůbec nevím, co jsem kámo udělal, ale vyhráli jsme. Proč já bych kámo se měl snažit, abych něco hrál? Vyhraju, čep! Nevyhraju. Proč je pokud, proč jsi back? Proč jsi do back? Proč jsi... nice! Doufám. Co jsou? Já blázním. Neblázním. Okay, he's too slow.
tak jedna penta na závěr. Ano, tak já mám učko, jo, pozor. Halo, co to bylo? To bylo ale extrém trošku nejako. Tak já jdu. Penta! Oh, náš tým, chlapci. OK, chat. Teď si připravte vaše plugy, protože tady čeká mě pentakill. OK, tak jenom kvádra, nevadí. Penta, chlapci, říkám, kurva, dali jste si svoje pogy! Vím, co nás čeká! Pozor. Oh shit. To dáme, to vydáme. Amečko. Pojď, musíme hrát jako tým. OK. OK, nultinu na všechny. Ty pičo. OK! Let's go, ty pičo! Boom, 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 boom! Boom, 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 boom! No, full HP, kámo, to bych mohl na nějaký kombíčko. Je to infernál duše, chlapci. Kdybych já byl, kdyby byli oni, tady. Please help me. Oh my god. Chlapci, dneska nějaký savey je beď. Opate, jaký máš názor na její boj? Na jeho kluka? Boj. Já nevím, jako buď můj boj se závislostí, nebo můj boj s tebou, nebo boj, vole, v Clash of the Stars, nevím. Jako boj jako český, jako Sio? Jo, Sio. Tak její boj je, nevím, jako vyhrála Clash of the Stars, Clash of Clans taky vyhrává. No ale myslím, že jako větší ránu jsem dala tobě než Sylvie. To to neví, tak Valerie mě zde nahulila. Cože? Druhou jsem dostal o zem a Valerie řekla, zvedej se ty čurák. A já řekl dík, pak jsem musel běžet ke tamcům pro kapesník. Zrovna byl ale svátek, takže mě už je zavřeno. Když jsem chodil po Praze, a mi krev z nosu, ve píči. A Valerie mi napsala do toho SMSku, musíš předat ty čuráku. Tak já jsem nevěděla, že jedna malá rána ti skolí. Ale trvalo jí to 6 sekund a už jim psala, prosím, vracem. Ale furt je to v tom naložené, ale. OK, čet jsem v klidu. Saba bohužel nemůžeš dát, protože my zrušili partnera. Musím vám říct celou historii, jo. Včera jsme končili stream na YouTube a na Trovu. V 1:00 ráno. V 1:05 mi napsali. Ahoj, už nejseš náš partner, jdi do píči. Víceméně ve zkratce. To díky bohu, že jsem si toho nevšimnul, protože bych asi nespal. Protože oni mi napsali první jenom, že už nejseš náš moderátor, protože si porušil podmínky a seš. Skurvy syn, zradil se nás, proč streamuješ na Trovu, ty sračko. Seš zasraný narkoman a nechceme s tou mít nic společného. Nic takového, prostě mi tady psali admin. Takže myslím, že teďka, že jdu dostanu ban, nebudu se otálet, dámy a pánové. A ještě ten den, kdy dostanu ban, půjdu zpátky na Trovo, na YouTube. Mě nikdy nedostanu chat. Dostanu ban na Trovo a na YouTube, půjdu streamovat na seznam.cz. Dostanu ban na seznam, půjdu streamovat na Facebook. Dostanu ban na Facebook, půjdu na TikTok. Já se nikdy nevzdám. Když dostanu ban všude na internetu, tak budeme dělat živý vysílání v Ústí nad Labem. Tady máme, kámo, letní kino, kde je asi 200 míst na sezení. Vždycky budu vybírat 20 korun, to je 2000, kámo, za jeden stream. Nice, OK, čvě, takže bude i real stream. Kdy prostě, kámo, bude velký plátno a budu tam hrát League of Legends. Aha, má furt flash a všechny spaly. Bobe, těž se ty kundu, a tě. Ten Bob už se teďka klepe v té dodávce, kámo. Jako převážej jsem. Tu už teďka, kámo, bych se tady čapnul, ty o hlavu a... Tiš. Tak, chlapci.
Já budu muset dohodit ty krabice, aby to prošlo líp. Jak to udělat, kámo? Kámo, co je tohle za materiál, kámo? Vidíš to? To ani kámo nožem. To nejde... Teďka už nebudou zase nenávidět, kámo. Nejhorší je, že tady to, kámo, je jakoby panelák důchodců. Tady jsou všichni třeba 40+. A nebo mladý maminky, který mě milují, víš co, jenom, že když prostě malá má, vem si, jo. My tři, všichni tři vyjdeme. Já, prostě mladík, gypsy, víš co, fakt prostě hezoun. Pak přijdeme, kámo, dědek, prostě 70 let, prošlej, prostě prostý zboží, víš co. Schnívá trošičku prostě a tak. Prostě jde se zahrát na bingo, víš co. A teďka vyjde třetí člověk, maminka, víš co, 25 let, kundička, jak svině, prostě voní, víš co, tohleto. Tak my se všichni tři potkáme, víš co, tak já řeknu tý mámě, ahoj. A ona, dobrý. A ten dědek, ahoj. A ta má holka na něj, dobrý den. Víš co, jakoby, tak pochopitelně, že ten dědek je pak nasraný, víš co. Protože prostě on vidí, kámo, jak ta prostě samice vábně po mně touží. A on prostě... Musí dát doma bingo, je prostě na srdce kvůli tomu. Chápeš to? No a mě tam teče krev, kámo. To je tvrdý jak kámen, kámo. Kdo to vyráběl do píči? Round 2. Fight. Kámo, má nos tvrdý jak kokot. Ten nos. Má je, kámo, to je jak hřebík, ten jeho nos. Ten krátor, že je ten tu hrudník, more. No kámeš? Matě, přeskočím, tak svině. Pauza. Soused už jde. Čekaj, wait, what? Čekaj, wait! Čekaj, wait! Petit Melo! Moje ruka, vidíte, že proto nemůžu pouchat, protože je to kámen schůvenej, ten bob, pojebanej. Co by to dalo za verzi, kámo, pro Mike Tysona, chápeš? Měli dám, kámo, pro nějakého furt ani hráče dvou pěti pletýho, ty kokot. Potřebuji vyměnit verzi, kámo, tohle je úplně pro tvrdáky, kámo. Wait, what? Wait, what? I got it! I got it! Kámo, to byla rána do píče, jdu sem jak kokot. Pšš. Ne, co se to děje, ty vole? Ty mám chuť taky se fajtit, když vidím, kámo, ty fajtery, ty vole. Vyzývá jako USB, kámo. Že jsou, he's too good, he's too good.
Oni tak běhá, oni tak běhá. Tyvo, to je Magor. To je Magor. Vede si pro mě? Dobrý, žiju. Stream sniper. Nepušuji teďka, jakoby já nepušu, ale musím brát miniony. Hello. Fanoušci, no. Pohoda, umíš si pohulit sám? Ne, jsem moc tlustej a mám moc malý péro. Fuj, ono se to začalo, kámo, ono se to začalo foukat. Ono se to začalo táhat z toho. Jeve ti, slyšel jsem to, kámo. A já znám tyhle hráče, kámo, já je znám úplně dopodrobně. Já znám jejich rodinu, jejich mámy, ségry, co dělají, co jí, co mají ke snídaní. Já je znám, kámo, já mám lolko tak moc projetý skrz na skrz. Já znám úplně všechny, kámo. Ještě no, on si pustí tuhle písničku a sedu a jede. It's a best retire submerge! Holy shit! It's a... Kámo, reálně jsou hráči tak zdegenerovaný, že neumí zvláčkou ultinu, když já to vyultím za Gragase. Je to reálně tak špatný, kámo? Nevím. Jako já neznám low elo hráče Yasuo, většinou high elo jsou dobrý. Pojď, pojď Yasuo! Ty vole, nevěřím! Slavte! Jednou zvláčkou ultinu! Ty vole! A vyhráli jsme celou hru! To bylo tak těžký, ty malá sračko, skurve, na nulo! Počkajte, někoho pozvem. No. Ty jsi usral? To co bylo? On si usral. Já si sám mikrofon pryč. Aha. A tak to chci spát. Jaké brnění. Brnění. Jsem vzal za mikrofon. Erika, že máš pozvat Jeblingtona. Dobre, pozvem ho. Ale nemá ký rank. Je to kluk z emotu Opat Boys. Je to on, je to jeden z těch kluků, jsem normálně potkal dneska v Lidlu. Mám s ním fotku, dámy a pánové, mám s ním fotku, ukážu vám jí. Poprosil jsem ho já o fotku teda. To bylo úžasný, kámo. Jsem říkal, že myslíš na emotu, víš o tom, a on, jo, mě to kámoš ukazoval. To je on. Už dospělej chlapák, ty vole. Zavolali jsme se tady Queen hvězdu, aby nám na všechno odpověděl. No, takže tady jste to. Aha. Dám shield? Hlavně nabejti ke mně, kámo, hlavně. Ale, oni, já tak nenávidím, ty fucking monkeys, to bitch. Nevadí, všichni lidi si zaslouží žít, žijeme v krásné. Jo, skříci a andělíčci existujou. A oficiálně Demodro získává moderátora. Správně! Jo! Congratulations! Tomu říkám stream snap za všechny prachy. Konečně vyhraju. Já mám hroznou radost. Kolky jsou fajn, ale jsou takový jako... Přijde mi, že prostě kluci jsou prostě chytřejší určitě jako. V některých věcech. Kolky jsou prostě takový slípky, prostě mají si to své zobení, zvíčce, prostě chodí si v tom svém kurníku, prostě. Takhle prostě jedou si. Víš, a prostě kluci jsou taky jako gentlemani, prostě. No, ano. Jo. Ale prostě, jak to mám popsat. Dokážu to ukázat pouze citoslovcema. Po dvou letech se tvůj názor na Lily nezměnil. Kámo, to je kunda, ty vole. A tu bych šukal. Ježišmarja, kámo. Mně se hrozně líbí. Chcete? Jsme dva? Pěkně. Krása. A dám mu dvě hlavy, what the fuck. Nice, vyhrál! Čo ty jebe? Rock'n'roll! To nebylo rock'n'roll, to byl dead metal?
Aha, dead metal. Danko, co počuješ za hudbu ty? Já? Taky ňumy a taky to pičovaný ňumy? No nějaký anime šlapky, no, většinou. No jasně, jsem si myslel. No jako třeba vem si, jo? Seš v Brně, pospícháš na šalinu, ona ti ujede a ty budeš nasrnej, řekneš, kurva, ujela mi šalina. Ale však za 5 minut jde další, takže chill? Tak tady s holkama, proč bys se zhodnil za nějakou holkou, když za 5 minut jde další? Úplně v klidu, kámo, prostě chilluj, víš co, koukni se, jak odchází, to je docela píču rada, ale... Zrychli, zrychli! Vidíš, kámo, já prostě vidím jí do očí, kámo, a to jo, ani nevidím. No, ty máš shield, neboj se, tačko, ochráním tě. Pane bože, ta Lulu mi dává, aby se asi postaví. No jo, pojď, rychlejš. Opatrně, malička. Pane bože, já jsem uchyl, nejde jsi napravdu. Bože, pozor. No, nepíš! Kamu, ale nepíš! Jebe mu! Názor na Carlose Vémolu, lvi žerou první. Os. Viděl jsem video, jak si honí ve striptýzovém klubu. Zrušilo mě to. Takhle tam seděl, kámo, měl v ruce mobil, v druhý ruce měl lofasa a koukal jsem mu do očí, kámo, a neviděl jsem, kam kouká. Jedno oko koukalo na mě, druhý oko koukalo na nějakou čupku tam. Říkám, na co to koukám do prdele. Challenger na vestu, dámy a pánové. Oficiální Challenger na vestu. Nejtěžší cesta do Challengeru v mém životě, trvalo to 3 měsíce, 450 her, ale zvládli jsme to. Já bych chtěl poděkovat sobě, že jsem to dokázal. Chtěl bych poděkovat vám, divákům, za to, že jste mě cheerovali, za to, že jste mi fandili, za to, že jste mi všichni věřili, mý věrní fanoušci. I když spousta z vás samozřejmě nevěřilo, to nevadí. A jsme se mě namotivovali. Fakt, že jo? Rank 1 CZ. Rank 1, ne. Co se stalo s Márou, kámo? Ty magore. Má 815. Nice. Teda jako ne. Protože já jsem teďka jedinej challenger s Márou. Easy, dámy a pánové. Oh, look at the class, look at the moves! Faker, what was that? Oj, super katnia! Oj, jsem... Ta čára, počkej, jaká? Jo, to je, kámo, jak se mi to díš, jak když sedím, tak se mi tam tady ten špek, mi leží na tomhle špeku dolním, takže já když ležím, tak... Víš, takže jakoby já když sedím, tak ty čáry jakoby se o sebe, kámo... Či to je sixpack, ne? No, I don't think so. Co lítka, ukáž plska, mám hodně blítka, se jo. Teď to nepůjde píčet, protože ta kamera je úplně daleko. Počkej. Bylo tam něco? Ne. Kuřička jsem vstál, šel jsem do Kauflandu, jo. Šel jsem, nemá otevřít dveře, že jo. Já to slovo otevřu a spadne mi něco na hlavu. Aha. Co to bylo? Nebo jako ne, že mi to spadlo na hlavu, ale hodně mi to vystrašilo, protože to bylo rovnou vedle, ok? A bylo to docela mohutný. Takže zase stream snipeři, bohužel. Si mě prostě našli. Bohužel už ví i kdy bydlím, jako v jakým to. Normálně v bytě, že neví jenom vchod paneláku, ale ví i můj byt. Jaký patro, kolikátý dveře, bohužel. A... Co jsem tam dneska našel? A few moments later. Je na čase se posunout, začít. Žít zdravějš. Od zítra... Se vracím k Perníku. Nice. Čiže podle mě bych mohl být s nima na show. Co myslíte? Myslíte si mě tam představit na tom pódiu? Mě? Sledujte. Jak tam oni tancujou, kámo? Nebo jak se to dělá? Já nevím říkat. A přivítejte... Nintendo! Thank you.
They fight s detainem. Kdyby dal fight s detainem, to kámo, ukážu ti, jo. Takhle bych se ho kámo... Abych ho kámo, já jsem viděl prostě nečum, jo. Když dáš takhle s klukovi, tak ho jakoby uspíš, takže abych ho uspal. Pak bych využil situaci, kdy spí. Vynesl bych na něj, on by se probudil a začal bych ho dávat prostě tečky. Řeš mi prosím s Bobem, jak se mám líbat s holkou. Ne, normálně, sleduj, jo. Tady je holka, Bob, jdeš za ní prostě. Záleží, jak moc tě zná, ok? Když je to třeba tvoje holka, tak prostě uděláš. Ne, to nedělejte. No, tak nikdy to nedělejte, ok? Takže, na zdardane, jestli chceš, aby byl měkčí, tak hodej do vany s teplou vodou, nech ho tam tak zapluk a změkne a rovnou mu prokopni játra, dík. Základ je čet. Abyste tu holku pevně čapnuli, aby vám neulít. Pane bože, to taky ne, ok? Samozřejmě only in Minecraft, stoppingos, jebingos. Preku! Taková forfan otázka, co bys dělal, kdyby jsi byl na té maletě a dostal bys tam ban? Nevím. Co bych tam dělal, kámo, homosexuálního striptera? Tam jezdí bohatý Němci starý. A kámo, ty víš, kolik ti zaplatí, kámo, za mladýho Čecha, kámo, za jíčka. 21 let. Nějaký, kámo, od 60 letý děda. Tam 5000 euro za 15 minut, kámo. Ty vole. I like money. Vem si mě, vlastně mě, dědo, vlastně mě. A to ani nemůžeš, jakoby, s nima šukat. Stačí třeba, když je prostě čapneš za ptáka. Oni jsou starý, víš co, kámo. OK. Jste ready? Že potřebujete někdo vidět tady prostě pro hluchý? Nebo to můžu nechat to zamazaný? Jestli tady je někdo hluchý, tak mi to napište. Tak dobrý. Pochvala, dáme vám, nabídněte si Red Bull. Oh, pardon, pane bože. Kámo, ten kofein po dvou dnech. Co ti jebe? Pane bože! Ještě jsme na matě. Vole, už se skoro má. Můžete tomu věřit, nemusíte. Já vím, že je to moje budoucí žena. Plánuju to tak, že za týden jí dám follow, za dva týdny dám dva lajky na fotku, za tři týdny dám třetí like, pak 16. den jí napíšu, odepíšu na storyčko, ale jakože reakci jenom, a zhruba mezi 18. a 19. dnů jí napíšu na storyčko, a pak po třech týdnech zhruba jí napíšu zprávu. Protože to nevychází. No to je jedno, víte, jak to myslím. Že je takový plán, no a myslím si, že to vyjde, jako myslím, že Anička Šulcová neodmítne takového krasavce, by se dalo říct. A jakou zprávu? Já nevím, třeba, že potřebuji poradit s TikTokem nastavení, že mi tam něco nefunguje. Přesně takhle chce, aby se oblíkal můj kluk, takže... Emotional damage. Čo, Aničko, tak co? Jsem tady kvůli tobě. Říká to hodně zkráceně, ok? Artur mě odvezl do Prahy. Já jsem mu řekl, ať mě hodí na Václavák. Protože jsem nechtěl vypadat jak sračka a říct mu, že já tě odvezu rovnou domů. Takže mě hodil na Václaváku a já jsem šel pěšky na nádraží a jel jsem domů. Když jsem tam čekal hodinu na vlak, jsem si koupil Plzeň, dvě bagety a jedl jsem to tam venku, na lavičce. Já jsem si psal s Aničkou, když jsem byl na cestě. Já jsem jí jakoby nenapsal ani, že za ní jedu, podle mě to ani nevěděla. Já jsem jí to prostě nenapsal. A já jsem byl už v Praze a furt si mi nedá vědět, že tam jsem, takže ona si třeba myslela, že jsem doma a streamoval jsem, ale jsem jí jakoby napsal. Ona mi moc jakoby neodepisovala a pak jsem viděl, že moje bývalá přítelkyně si s ní dala fotku a tu chvíli jsem věděl, že už to ani nemá cenu. Jsem jakoby se nějak snažil a jel jsem domů. Víte, jak to je, víte, jak to je. Už když se vaše bývá setká s holkou, kterou chcete, tak je to GG, go next. Píšu si tady s jednou holkou, kámo.
která je kámo Aničky faninka. Jí asi třeba 11. A hádá se mnou, že já nechodím s Aničkou. A já se tady s ní hádám, kámo už od čerečka, že s ní chodím prostě. Ona mi napsala 8:12. Anička má kluka a já napsal jo mě. A ona ne, ona má luk tumu, ale Anička je hodně pěkná. A já napsal ne, chodí se mnou. Co je to luk tumu? Ona to je její kluk. Poslala mi screenshot luk tuma. To je on. A já ne, já jsem její kluk, proč lžeš? A ona ne, oni spolu chodí, ale nechcou to říkat. Ale oni se pohádali. A já jsem se s ní nepohádal. Ona, ale on a já. No, ale já jsem její kluk. A ona jo. Takže jsme se dostali k tomu závěru, že s tím souhlasí její faninka, že prostě jsem její kluk. Takže jako psát si kámo s 11 holkama na Instagramu. To je zajímavé, no. Pojďte, pojďte. Nice. Boom. Nice, penta, penta, penta. Go, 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 go. Jo. Penta! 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 Level 1! Flex, a teďka máte účet na Vestu. Já nevím, jestli si chodí na jíst. S kým jdeme jako Flex? Terezo, more, ty gáčiko jedna. Volám ti, a kam mi voláš? Na Instagram. Co ti? Berlou mi zavolí na Facebook, hej more. A ty kde mi voláš? Co je mrtko? No, takže... Ukaž cecky, more. Ne. Dělej, už si držím ptáka v ruce. Dělej, ukaď cecky, pošli páry na PayPal. Jo, já streamuju. Jo, jsem tady s Terkou chat. No, povídej. No, takže půjde. Obez. Já. Pak Martin Pok. Pak Bingo Slovák. No, co budeme dělat dneska večer, budeme šukat? Já nechci, já jdu na dlouko, čau. Volám ti, zase. Cože? Že máme jít flex. Cože, jestli jsem dneska šukal mojí ex? No, povídej. Máme jít flex, vole. Cože? Jsi s tebou nechci sex? No bude trochu ještě jenom. No chlapi dneska ty to tady jako střílím jeden za druhým, ty vidím vole holku a jsem hotovej, ty vole. No počkej, takže kde jsme to skončili, prosím tě, kotě. Tak, počkej. Hej, nechci se to třeba tady ostříhat trochu, protože mě to dá takhle ty vlasy. Co, jako boky? Tak přijde do ústí ostříhat na stream. No, tak jo. To je na drunk stream. A vem ještě babe se sebou. To však jo. A Radima. A Bístra. A Zipiho. Ne. A nebo víš co? Jdi do píči. No, dostala rek, že jo, svině, to je úplně hotová ze mě. Klasicky, že jo. Zdarec z mrdečku, dneska nám mi nekouká na Steam chrápe, ale jak každý den dává petelice, a co jinak máš rád Vánoce, a co nejradši děláš na Vánoce? Na Vánoce... nejradši... smažím! No. Sráči. Je, jako ty seš tak dobrý. Abych... Boh, to je tým spíčený, kámo. Protože ten Bob úplně... Teďka ticho. Nejsem dobrý, tak. Rychle zavřít okno. Shit. Zasnout? OK. Rychle pátek. Rychle, 20 sekund. Ne! Do píču! Zasrný plátek! A mě kámo, jak ten musel chodit k psychiatrovi, kámo, tak já jsem tam chodil, kámo, se strachem, kámo, a bázen se tam. Mě třeba, kámo, psychiatr prostě sežval, když jsem tam přišel o 2 minuty později. A když jsem tam přišel o 10 minut dřív, tak jsem není třeba čekal 20 minut. Nebo ne, jakože mě sežval, že jsem kripl, ale cítil jsem, jak byl nasraný, kámo, když jsem tam přišel o 2 minuty později. Takže, kámo, jsem si ho bloknul. Ale nechodím tam už. A jsem nevěděl, jestli mě bude volat, nebo já když tam přestanu chodit a protože jsem si ho bloknul radši, kámo, preventivně.
pohodě, víš, jako ne, ne. Byli jste zde, na dobu neurčitou, opouštíme UNE. Byla to krásná jízda, chlapi. Zažil jsem tady svoje nejlepší chvíle League of Legends. Tenhle server mě naučil to, proč jsem nyní 900 LP Challenger na vestu. Tenhle server byl mým domovem po dobu více než 7 let. Jinak jsem se posunul dál. Určitě se ještě někdy uvidíme. Každopádně tohle je teďka můj hlavní main na UNE. Pápa, UNE. Jeden klik pro mě, ale velký. No, takže ahoj UNE, jdeme teda na vest. Jo, kamo, to je určitě nějaký kokot, tohle je jeho holka. Špína z kunáčma chodí kolem vedle něho. Jo, jsme páry, čirme, rádu, League of Legends, to je tak rostomilý. Jupí, cutie couple, hashtag, love. Sedla naši lásku, mi hovna. Můžete, to je problém. Co mám dělat, čet, já stoupu. Oši, nedějte prý kule, kurva. Píže se stream snipeři. Jo, sedl. Nejsem. No, pošli pět díko. No běž, pošli do nej. Co je, kámo? Vy to fuj, kámo, nesmíš, tak pojďte mě čet. Měl jsem tak, takhle, kámo, schýzu. To dáš. Dole. No to dáš, je to tvoje, jedna ve dva. Ty vole! Victory Royale! Co ten bordel tu zase? Co je more? Jo. Tak zase nikdy jindy, Nikčo. Mama gang. Co chlapáci, nenechte se zabít o to Ezila? Back. Píči ty vole. Aby zůstat tady, ok? To já pořeším. Tak to je skripter zasranej! Rozhočí! Ty vole! Kurvy podplacený! Jak to ti dneska darilo? Na píču, garbage team, každou. Viděla jsem tu hru s Janou a Blitzem. Actually jsi super support, těž měním supporta. Aha, a máš kluka? No hej. Tak pomyslím solky. S holkama se bavím, jenom když jde o píchání, jestli s tím máš problém, když se pomůže na střívání. Do píči! Nice! Pojď! Mám ho! Už na varu kose! Ne, na mě ne! Easy! Čili koupil jsem Magize a teďka mám 17 taků. Nice, to je tým, ty vole. Co zkoušíš, more? Já se kukule na úk, že můžu se spomovat. Ty pičo, to je magor. Bravo, kámo! OK. Our courage must never waver. Mare! Já... Cancer! Kamo, já mám chuť jako... Jsi fialo a brokovnice, jestli chceš. Jak to? Máš lepší? Ne, ale já s brokovnice moc neumím. To nevadí. Kadila jsi nikdy ve škole? Ty vole, co to meleš, ty vole? Ne. Uklidil jsi už ty blbečku? No... Jistě, že jsem si uklidil, no.
Jistě jsem si uklidil. Čes, zítra je neděle, zítra je uklízecí den, OK? Baron? Let me fight the robot. OK, let's go dragon pit 1v1. To je bait? On půjde na baron pit? A já jdu? My jdem na baron, následujte ho. Kojte se na toho idiota! It's bait, bro. We are doing baron. Bro, you're on baron! Oh. Ach jo. Enemy don't hit me. Oh, mám nevídanou prasečí radost. Já mám rád milý holky, já mám rád hodný holky, kámo. Mně se prostě líbí, když holka je, kámo, hodná. Když prostě nefetuje. Má dobrý vztah s rodičema. Mě jakoby vzrušuje, když je holka hodná. Já nemám rád takový ty gangsterky. Tady prostě hashtag YOLO. Mrdám na tebe, mámo. Jdu do píči. Víš, takový ty gangsterky, prostě z ulice, hashtag žijeme život, datel, takovýhle věci, to se mi prostě nelíbí. Já prostě chci holku, aby jakoby byla hodná, aby na mě měla dobrý vliv, já to takhle vidím, víš. Já prostě chci holku, kámo, která pro mě bude dobrá, jakože pro mě. Protože vím, že když bude pro mě dobrá, tak já budu šťastný v tom vztahu a budu moci dát 100% lásky, který si zaslouží ona. I was focusing on girls in chat. And they enemy was, where was, ano. They're very big fan and they want autograph, so they go meet every time. I said just focus on the game, I will give you some, bro. No, bro, enemy team, very big fanoušci, going to midline for podpis prostě. Takže, vole, jdi do píči a ty zasrájí mi, vole, sračko. Tak já jdu. Ano, ona nemá teleport, chápeš? Baron! Kamo, ale! Vole! Guys! Do píče, co čekáme! Kamo, na co čekáme na late game? Myslíte, že vyhrajeme s Gunnerem proti Vayne? A Kale? Pomoc! Pomoc! SOS! Aaaaaaah! Ten je byl! Aaaaaaah! Ne, co to dělám? Pomoc! Kurva! Jungle! Nevadí, mindset challengera. Co myslíte? Tak tu redku, kámo, to je 600 goldů. Máže mi zapíčat, já to. Kámo, hádanky, či já jsem si řešený, ty hádanky jsou úplně, kámo, píčusovina, protože to je, kámo, vždycky něco, co prostě by si tě nikdy nenapadlo. Takže vlastně v té hádance to nejde o to, abys to uhádl, ale tam jde jenom o to, jestli tu hádanku už někdy slyšel nebo někdy použil. A to je vlastně celý systém v tom. Ale tam ti třeba někdo řekne. Takže, má to jednu nohu, dvě uši, ale neslyší, co to je. A ty máš říkat uhádnout, co to je, chápeš? A odpověď je třeba, to ale tak napůl posranej. Chápeš, úplně nějaká úplně jiná random pičovina. Če, chcete říct největší moudro? Co jsem kdy vymyslel? Yes! Tak mě poslouchejte dobře. Můžete být naštvaný, ale nebuďte naštvaný za to, že jste naštvaný. Kdo prostě řekne, ty cvičíš a jsi byl jsi na KFC, ty cvičíš a máš pivo, ty cvičíš a máš cigaretu. Však kámo, každý má nějakou svou věc, lepší než kdyby měl tu věc a necvičil by. To není tak jako, že když cvičíš a vapuješ, tak to cvičení mizí. Já jsem to řekl jednomu dědovi, kámo, to taky, já jsem tam byl, kámo, s Blůčkem před fitka a jsem takhle kouřil. A ona mě, ty jak ty kouříš, chodíš do fitka, jo? A já, no tak, znáte to, lepší než kdybych kouřil a nechodil do fitka. A on, to musím uznat. A odešel. Už jsem ho neviděl.
s tou bez nezmášku? Pojebaný kámo, Jessica, chápeš? To je nafetovaný Fortnite, aj tl, všem jej kámo, každou sekundu. Co ti jebe, report, kámo, tohle sráče, skurvený, jo. Dobrá, jdeme to vyskoušet. Či ona má 85ky. Wow, Denčo, klídej kotě. Ruce na stůl, chlapi. Denča na scéně. Rozjeď to, kočko. Já mám teďka 67 ability power, OK? Vy když zoomnete a odzoomnete, tak dostanete plus 2 AP. 69. A myslím toto jenom na první recall, když jste mezi tím inhibitorem. A radši to nikomu neukazujte. Nevím, Daniel, kámo, podle mě ne moc. Dobrý jméno. Já bych se chtěl jmenovat kámo nějak třeba Oliver. Jak nějaká třeba, víš? Oliver? Ne. Oliver. Ach jo. Malý pídnici. Tak tohle ti tak žeru, jde. Děkuji, OK. Kámo. Jako já se omlouvám, chat, ale... Já se omlouvám, chat. Já nemůžu, kámo, sám za sebe. Já si, kámo, dneska musím vykořit péro. Proč máš hru dřív než já, když čekám 15 minut? Hele, Gornagale, protože jsi noob, vem si Elko, máš bad MMR a jseš kid. Jo, aha! Cože, tohle jsou dioptrický brýle? Jo, já nevidím bez brýlí. To vůbec nevypadá, to vypadá jak sluneční. Tak to jsou sluneční dioptrický. Vá, to existuje. Abych nemusel nosit dva brýle na sobě, ne? Co ti jebe? To je mega dobrý. Ukáž. Tak teďka úplně, ty vole. Cože, máš zbláznil, ty vole. Co to? Teď normálně všude slunce. To je kdyby tady bylo slunce. Holy shit. Ukaž mi brál. Oni jsou hezky oranžový, chápeš? A jsou úplně popičí. Mně se líbí ten tvár a i ten design těch brýlí. Třeba to bude vidět moje mamka, takže... Hej mamko, už jsem na Maltě a jsem bezpečí. Kluci na mě jsou hodný a zatím to tady zvládám. Vzal jsem si prášky a mám tě rád, takže ahoj mamko a pozdravuj ségru. Takže dámy a pánové, co tady máme? První věc, obrovská šiška. What? Historické umění. Obrovská šiška, vidíte to? To je šiška, kámo. To je šiška. A je obrovská, normálně kámo, holy shit, může osad... O, pane bože, majitel říká, to nešám, kámo, kůry. Nějací stream sniperi nám tady rozkopali bordel. A já vím, kdo to je? Protože mě psali na Instagram, označovali mě a tím bylo otevří. A já jsem nechtěl, protože jsem prostě streamoval. A chlapci, nevadí, protože tyto mladíci zapomněli, že tady ten barák má 18 bezpečnostních kamer. Takže chlapci, není problém, zítra s Pepou okamžitě voláme policii, na to být tržníky. Jdu se ještě skrinout jejich Instagramy, než to odstraní. Jdeme chviličku. Pojďme chlapci, ale já nejsem kokot, ale když se někdo chová jak zmrt, tohle čet si naprosto zaslouží, soráč, ale mně to přijde absolutně nevychovanost a dal bych mu obuškem. Tři. Ukáž. Aaaa, jsou na jí videa! To si děláš prdel! Ještě jsem neměl scénu čet, tady jsou reálně nahý videa! Česta napsal tverk, teplá holka, ale anglicky. Nedoporučuju se podívat. Se mnou nic není, če. Nebej ty, teďka koukám do OBSka.
háče, víte, co tady je? Tady je sůl, aby to nejedli krysy. Takže to je, chlapci, aby to nesjedli naši Twitch streameři. No, večer, že jo, chlapci. Takže neklipujte, nešipujte žaludově, ty voleče, nějak to bude hrát jak svině. Če, můžete mi jdu... Nechápu, když je legální kouřit PRA, proč se nesmí kouřit CBD? Datle, co to je za zprávu? Co to je za zprávu, Datle? Co ten... Že tato už vám taky poslal, podle mě. To je jasný, do prdele, ty vole. Prý, nechápu, když je legální kouřit PRA, proč se nesmí kouřit CBD? To je nejchytřejší zpráva, kterou jsem mi četl. What the fuck? Asi mají, že jo, jinak by nepískal. Aha! Co se děje? Dostal jsem ban na YouTube. Kurva, tak se můžu ukázat péro. Já chci, to je nějaká chyba. F5? A dobrý. Vidím vás, vidím vás. Já jsem přemýšlel, jak jsem dostal ban na Krabce, že bych třeba zapl stream káma na opatrnou, abych tam třeba běhal na tej. Jako poslední pomstu. Je oblíbenější pozice přemrdání. Dáš. Když se na záda, dáš pod jí polštářek, pod její zadeček a ona jakoby... A jdeš. Chápeš? Když jsi to takhle čapneš z její pastelky. Ne, pak můžeš úplně, to je fakt hodně dobrý, kámo, reálně, to je fakt hodně dobrá pozice. Sledujte, če, tady je Steak, jeden z nejlepších youtuberů u nás. Če, je to vidět, že mám 180. Če, tak schválně, podíváme se. Steak výška, OK? Tak sleduj, kamaráde. Stoši... Co, kdo to tady psal, jaký kokot? Nejsem malej, če. Psal jsem si prostě s někým a poslouchal jsem písničky a tak jsem prostě seděl, víš? Jako jsem tak jako, víš, a jakoby když někde dá jakoby láčes, já třeba dělám něco na kompu, ale jakoby levou rukou si prostě honím, jako jen tak na pohodu. Prostě rád to jakoby udržuju na taký teplotě a nechám ho, vám ho jakoby v tom stejným módu, ale jakoby není to na to, že si prostě bych se, prostě jako víš, kámeš, prostě láčes mod. A já jsem sluchátka, poslouchal jsem písničky a neslyšel jsem moc pepů a já vám kážu, co tady mám za dveře, okay? Já tady mám prostě takovýhle dveře, když tam je prostě rozsvíceno, tak jako jsou hodně průhledné. A já jako jsem byl za kompem, já jsem tady rozsvíceno, tak jsem prostě se pak otočil a viděl jsem tady na těch dveřích, tam takhle Pepa kouká, takhle jsem tam dal to ruce. Viděl jsem, jak takhle kouká, kámo, já jsem takhle se otočil s tím ptákem venku v ruce. A myslím si, že mi načapal, no. Tohle potřebuje ještě sesekat, kámo. Na vodu. Z mikrofonu. Ukážu si na jednu věc. Vidíte mě, čet, aspoň? Vy vidíte mě? Ptám se na rovinu, sypal jsi někdy? Cože? Jsi sypal, bral jsi někdy anabolické steroidy? Já nejsem vůbec... Tak, jestli nechceš odpovídat, nemusíš, ale... Nebo dál, další otázka. Dobrý. Já jenom, že jsi třeba řekl v jednom rozhovoru, že jsi zvedl 220 kg na bench. Jak to, že víš, že jsem váha? A ty si... Já jsem Vera. A my to máme vytetovaný. Ukáž, tohle je váha. Ne, tohle je bík. Ukáž, a jo? Počkej, ty jsi bík? To by to tebe neřekl. Ale jebu, vůbec nevěřil, jaký zasrný, vole, zvěrokury a měsíce pojebaný, na to věří jenom holky, kámo, který podle mě vůbec neví o světě, jebe ti. Jo, ty jsi žerák? To bych v životě neřekl, tebe, že žerák. Píču, co má zasrný, vole, společnýho, to, když jsi narodil, vole, s tím, když jsi, vole, když jsi znamení, ano, stojím mu, Péro, máte pravdu. Ty jsi teda rak. Ne, já jsem bík. Správně, to bych přesně odhadl. A ty jsi co? Beran. U kama to je tvarý? Kde? Aries? Aries znamená Deutschland, ne, ty vole? Ne, Aries znamená vrah. No, krása. Takže jsi tady ohněst. Teď to vidíme. Tak to bylo jak načasovaný. Čet,
Přiželi jste to, já nevím, že jsem to na streamu, kámo. Ty pičo. To si dělám, tě vidět? Ty pičo, kámo, jebe ti. What the fuck? Kámo, já jsem Dr. Strange. Jebe ti. Dobrá, Slyšela jsi to, Adi? Žádná cigareta, tak to baráku! Daj! Daj je cigaret! Ne, já to žoknu. Sit! Šeze, a jde nové cigaret! Komáros, pajs! Tak. Já, Adi, fuj cigarety, pojď mi to smrdí, hej. Jo. Že tohle bude challenge. Kdo vypije dřív pivo? Že je to malinký pivo, kolik dá procent Heineken. Sázím na Adélu. Jako Adéla reálně má velké zkušenosti s alkoholem, to je prostě jako pravdost. Každopádně, Aďo, že my si teda tady jdeme taky teda pořád ještě jednou. Všechno nejlepší mi řekni. Všechno nejlepší. Tak, děkuju. Tak. Já se to dělá s bábama, fakt. A takže teda na mě. Čau. A na vás, že se máte narozeniny, já zdraví. Takže do toho vypije dřív, OK? 3, 2, počkej. 3, 2, 1. Neměla, já jsem neměla šanci. Jebe ti, to co je? T3 měl superchaty 122 korun českých a 97 haléřů. No nic, tak ST1 Last Tumas menší než 3. Brečím z tebe, že jsi podvedla. No proč? Já jsem... OK, že vyhrál jsem, bohužel. Africká držka, kámo. Když to vypadá, že já tady nutím, a Adela fakt chtěla přijet dlouho, že jo, Adi? Adi, vysvětli mi to, Adi, teďka čůrat. Prosím, Adi, vysvětli to, oni mě úplně nenávidí teďka, Adi. Můžím to vysvětlit, Adi. Proč mu vypadá jako, že jí trápí? Že já ji netrápím, čet. Proč mu vypadá jako, že jí trápí? Ani už jim to. Vyzvěděl jim to, Adi, OK? Yeah. Goodbye. No. Jo, je hodně ožralý. Ta vpravo je těžce prcatelná. Píše Martin Pok v chatu. Píše Martin Pok v chatu tady. U mě. Co si o tom myslíte, holky? Že má pravdu. Ne. Ty vole. Čet, já jsem přečetl zprávu v chatu. What the fuck? Čau. Čau, ty vole. Ty vole, jste mega hezký ségry, ty vole, to je kombíčko. Hej, kdy bude 15, prosím tě, Vendulo. Vypadá mi úplně stejně jako dvě čete, že? Úplně jo. Vůbec. Jděte si pusu, ne? Já se srandu, ty vole, joj, vole. Střihněte to, editoři, střihněte to, to tam nedávejte na opotom až ty reakce. Karolínko, stoupni si prosím tebe z tý židle. Na čem to vůbec sedíš, ty jo? Cože? Na čem to sedíš? Na židli. Aha. No, ty vole, pane bože. Na čem bych seděla, třeba ve vzduchu bych mohla. Ne, třeba na mě. Počkej, Ty pičo, cože? Ty vole! Cože? Tak teď si mě strapnil, kámo. Je mi 15 let, by the way. No tak to bylo samozřejmě takový joke. A kdo si dal volume dolů, tak to máme my. Jsi za nějakého programu jako. Tak můžeš se dostávat pernaban už. Zase si pernaban, protože jako kluče jenuješ. Bohužel valčo. Vyučuje v píči. Počkej, já jsi dostala perma? Jo, jsi kontaktovat, víš, support Games. A to klikni. A budeš nevím se kontaktovat. A za co? Protože jsi jako černoval. Kolik jsem dal skinu? Kolik jsem dal peněz, valčo? Já jsem tam dal hodně peněz. No, máš jako sharing. Protože jsi od něj tě prostě nahlásil. Ty jsi říkal, že máš svoje OPGG. Na streamu od začátku. Protože tě prostě někdo dál jako nahlásil, prostě, že tě napsal ticket. Tak tam můžeš to prostě tady odhlásit, jakože to dá to. Dělat si prdele, to je jenom error, musíš se rozmontovat. Já jsem se úplně lekla, ty vole. The next day. Chápu, to je pravda, no. Jako je pravda, že mě kouká i hodně lidí, kteří třeba ani nehrajou lolko. A třeba i kouká na lolko.
chat, Valča mi tady včera dobila 50 euro. 10 000 RP. Někdo z vás mě nahlásil. Poslal jsem ban za sdílení účtu. Tento účet byl permanentně zablokován. Prosím zkontrolujte support.leakofrage.com. Tenhle účet byla moje největší divize. Master 180 LP. Nějaké krysy mě nahlásili. Ještě 9 hodin dozadu jsem hrál. Druhý největší level účet je dole. Tak dlouho jsem vydržel bez banu. Už jsem ani nebyl toxic. Nejentil jsem. Ale i tak jsem dostal ban. Bylo to očekávané, moje chyba. Chtěl jsem udělat pro vás content chat. F pro krabs. Teďka je tady to můj největší účet. Jak moc by se prodloužil stream, kdyby ti Valča poslala 100 000? Kolik je 100 000? To je 100x 100? 100x 1000? Krát 3? Je ono 60. Co? 100x 1000? Jo, už to chápu, pardon. 100 000 krát... Počkat. Ty kolko? To keče dá 3 minuty, kolik bude 1000? Nepište mi chat, nenete mi! Chat, zavírám chat. Ah, nevidím vás. Takže, 100 děleno třeba. O... Jedna minuta je 33 korun. Takže to je krát 1000. Co ti jebe? Ok, čep, poradte mi. 2000 kč jedna hodina, jo, tak schválně. 2000. Je vám, že poslává 100 000, tak se to se prodlouží o 50 hodin, dáme, pánové. Wow. No, tady jsem. Čau, Sáro, ne? Ahoj, Danko. Jak je? Ale jo, ještě slyším tak líp. Máš kluka furt, Sáro? Nemám. Fakt ne? Ne, fakt ne. Už. Počkej, fakt ne? No fakt. Počkej, fakt ne? Ty vole, ty vole, ty vole, ty vole! Ty vole! Ty vole! Počkej. To je naše chvíle. Ne, já nemám hláška, nemám hláška. Bacha! Ne! A ne, da, du, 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 du. Pojďte, slow, slow. Do. Mám kill, mám frak. Jdu pro heal, rychle. Kutera? Počkej, kurde, máme to, máme kráva, to? Kráva. Du. Kde? Tak moment. Já nemám manu, nemám manu. Bacha na to, bacha na ty spely. A když jsme furt nevyhráli, jo takhle, jo to jsme vyhráli. No ale jim jeden vyhrál, že jo. No to mě hodně mrzí, jak se stalo vlastně. Where are you from, Blue? Sure. What? You are kid, man. You are from Russia? Poprosím tě, more the French. Blue Russia. A Polando. Yes, Polando. Oh, you are muted because you are toxic. You get mute in the start match because you are toxic. You get very report, so you are automatically muted. I had to unmute you. Rozumíš mi? Nebo to říct česky? Říkám, že jsi toxický a máš automaticky muted. Protože jsi dostal... On mluví, že jsi chlapě zmutovali, že tě zmutovali. Bo jsi toxic. Níger. Zamkni se, zaraz se zmutuje. Nice, tam dropuje N-word, ten modrý. You're get going back to muted. Jinak ten modrý má asi 8 rokov. Nie, že by se mal něče... První v tabulce, ale... První v tabulce. Mám rád. Ban NSC, o, če já jsem ban. GG, jsem ban, če GG. Če já dostanu ban, če musíte teďka ten stream sdílet na Facebook a na Instagram, že dostanu ban chat. Prosím, če tohle je poslední hodině a musíte to teďka sdílet chat. Dostanu ban. Poslední šance chat. Byla to dobrá cesta, ale. Byla to dobrá cesta chat. Můžete to naposled využít a dát ještě šance na tomhle kanále chat. Naposled. Dajte ještě lajky, protože máme iba nějaký 11 000. Protože já nevím ani jak se to hraje, to je nevím, já jsem to viděl jenom na pár. Já taky moc nevím, no. Jaký jsou pravidla, brácho? Povídej. No, tak tady to editneš tu stěnu a pak stavíš nahoru. A my jdeme jakoby, já jdu jakoby tam, kde seš ty a ty jdeš tam, kde jsem já, že jo? Jakože se provodíme. Okay. Umíš to editnout? Jo. Tak jdeme na to 3, 2, 1.
Teď! OK, já jsem si dal omylem ten trojúhelník. OK. OK. Honzo, hraješ to určitě ty, okay. Jo? Jo. Určitě to hraješ ty. Jo. Tři, dva, jedna, teď. A to... Pardon. Ty kde seš? Já nevím, no byl, já ti vůbec nevidím. Mám tě! OK. To nebylo špatný. Dobrý, dobrý, bráto. Je možno, že vás možná někam mrdnu tímhle klackem a budu vás na třeba mátit ještě 10 minut na zemi. Než si uvědomí, že to jste vy. Jsme na zaslápce, vidím se to. Oh shit. Čili vidíme se. Jdu tady auta, kámo, ten klacek radši zahodí, nebo co budu myslet, že jestli napadnou. Nejsem mluvit s Attack on Titan. Does your character have numbers in his nickname? Ano. Has your character been diagnosed with a tumor? To bylo hodně rychlý, kámo. Tak schválně. Já to nevidím, já to nevidím. Eura. Opat je o to velký fanoušek. Kdo? Opat? Nebo kdo? Opate, zdravím tě! Jo! Ty jsi říkal, že mě pozvíš na tu malorku nebo kam? Máš miliony, tak je pozvi! Já se tam přiživím. Hadry si vypádám, zrád do popelnice, takže já to vlastně nepotřebuji pozvat. No, tak si hraj. Ale nemůžu do tebe hrát, tady jste vy, Aleši. Proč? Může se musím soustředit, že? Tak si soustředit, hraj, ukáž, vole. Ukáž mi tak snad. Tak ty si můžeš zahrát, jo? No jak si hraj, mi to ukáž, vole. No hra, ovládá se to Q, V, E, R, Space, F1, F2, F3, F4, Enter, Ctrl, Alt a DF. Máš Dčko, máš na flash nebo Fko. Vlastně v loku je komunita lidí, kteří se hádají, že buď to máš na Dčku jako Dš nebo F jako flash, já to mám na Dčku, ale třeba Faker nejlepší hráč, máš to tričko, já to používám na Fku. A záleží, jak se ti takový hraje líp. QVER jsou tvé spely, QVE jsou tři normální spely, R je ultimátní schopnost, která má největší přebíjecí dobu. Ale u některých čempů to je naopak, třeba je Ečko, má větší cooldown. Prvědí, a pokud se vidíte, jak si puste YouTube opat 04 a já teď na vás seru, vy močálové, jebej. No, opravdu končil to, že jo. Tak já taky budu končit streamy, jo. Vypitej telefon, no. Tak a my vlastně pokračujeme, toto je černý čaj. Černý čaj, jo, z Francie, nejstarší na světě. Komencmeistera. Komencmeistera. Tohle je na počest Meistera, chlapci, protože no. Čet, tohle už neuvidíte, čet, Bejro se tady vychlastal. Tohle je absolutní ne. Premiéra, poprvé v životě. A čau Aleši, jebej, jebingos, čau Meistere, ty vole. Komenc. Asi tohle, já mám chtěl do pekla. No, komenc. Nic to nedělá, vole. Já jsem herec, mi to nic nedělá. Slabý, vole, jak se dělá. Něco. No, až se pustí na mě ještě víc, kámo. Ty vole. Na ty se dělá, protože to je, my jsme herci a toto je opravdu černý čaj. Toto není alkohol. Je to pěkný, no. Ty jsi za člověka, ty se tak nevím o to chtěl, že já. Ne, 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 to, že mě nikdo nevěděl ožralý, vole. To teprve dneska bude premiéra. Až já tě vidím teďka o dost krásnější, jo. Se mi docela líbíš, vole. Ty krásný. Ale krásný sereš, synu, pojď. Pum.
Ty vole, že to není ve vším vztahu, to se jenom píče. Můžeš říkat tati, vole. Jo, kámo. Ty sereš jak Leon, ty. Jo, ty má hrozně, kámo. Ale krásně. Já ale nic. A i ten zvuk je jako dobrý. Jo, ten zvuk je hodně, já jsem ho ladil, kámo, dlouho. Nechci. Já s tím už 4 roky. Teď jsem nějaká kočanda, že si usedeš do huby, vole. Já už to jsem udělal svůj ex. A? A líbilo se jí to. Nechci. Takže jo, kámo. Že němu jest nelíbí, vole. Angie, nechci, abych jí prděl do huby, vole. Angie, vole, tak nejdej závěr půjdu, ty vole, Angie, ať vole, ať můžu prdět do pusy. Angie, vole, tak vztah je vztah. Ale že to je krásné. Je to krásný. Jako, víceméně potřebuji alkohol ještě. Takže uprdnout si do úst a vlastně ještě vystříknout tu močku. To je nejvíc. To ne, jako, ale já jsem třeba dělal, jo. Třeba, bez počky. Když je fakt srala moje holka. Ne, to láska. Já jsem jí prostě sedl na obličej. A fakt jsem si jako usral. A to je dobrý. Abych jí provětral mozek. A? A fungovalo to. A už ještě jsi viděl někdy? Víš, ani ne. Ty mačkej, vole. Od té doby ne, no. No, to je divný. Víš, že, Aleši, nalej práka a každému tam nasypeš družičku tady toho. Perfektní. To ještě víc? Ne, ale... Ty jsi víc ty hajzle? Ne, mě ne! Já mám hodně ty píčo. No, to je správný. A do toho ten zasraný bude nakopávat. No, když jen čo půjde jako psychopat dostaneš slavu plaka to za dárek. Sleva 10% na Bayer 10. Sedm jenom, ale sedm. Sedm, tak jenom. Dej sobě, ale jo, neboj. Co to udělá ty píčo, vole? To bude drink. Slaváši! Šamanu, drink šamanu. Pojď, až ještě dáme to do zajdeme, nebo... Jako, že to vypiješ, no mají ti bude stát péro. A doufám. Prca s těmi chlapy na malti. Takhle, dívej se, ty si něco sleduj. To jsi už tě neviděl. Sleduj. Dívej se, já mám parmona. Co já to musím ukázat, co to je, jo. Hele, tak. Če je fajn, že to chápete. Tak a pokud jako chceš si dát kód Nutrition Shop, psychopat Bayer, psychopat na Nutrition Shopu, tak si ho dej a dostaneš slevu, pak a to se dárek. Je to tak? Yes. A my jsme se tady dali vlastně na takový drinkos a jdeme na Maltu. Voní to hezky? Je to N? Ale voní to docela. Je to N1. Čuk. Já už jsem si. Lesní ovoce. Lesní ovoce, počkej. Je bingos. Je to krásné. To je hrozně hnusný. Oh, čura. A pobliju, vole. Fuj. Tak a je to krásné. To je hrozná pič. To je hegeš. To je hrozný hegeš. To jsem bych nastal té svině. Dej mi to taky ty pečo. No jsem bych nastal, ty bo. No. No díky, díky. To je největší hnůj, co existoval. Ne. Ještě jsem myslím, že to je dobrý, vole. Na videosák. To je jako na nutriční zopu, vole. Ty pečo. Reklama. To mě posílí nějaký pičo, že darma ty svině. To jsou hrozný kurvy, vole. Ne, já jsem do nosu, počkej to, tyba, to ti může najít v nose, ty vole, Aleši, kurva. Aleš, poprvé si dáváš uvaj, já jsem do nosu, kámo. Když jsem do nosu, co se mi zastane? No, teď jsou naše dodržky. Prejdej mu silnější, to jsou takový močky za ničení, vole. Vy jste hrozný močůvky, ty vole. Když si mě vrikuješ, jo, to je jasný, no, ty, tak ale když si tady z toho pochčí a poseru, nic mi to nedělá, vole. Musíš tam jakoby narad, dá si z toho? Počkej, Aleš, ty vole. Pojďte si tady do držky s těma hluba. Pálí mi to do píči, vole. Ty mačko! To je challenge, ty vole. Pič, to pálí, vole. To pálí, kurva. No, to je... A ty říkám, že to je silný, ale ještě já se jedám prdel, ty vole. Co to je, kurva? Ale to je... Mě to nahoj nosem, je to možný. No, já se ti to říkám. To vlastně, no. Máš tady, vysmrkej se. Stavl mě, piči, vole. Kam teda váš, podre? Vole. No, jakoby spíš takhle, ne, no, jo, takhle, jo, takhle to máš správně, takhle to máš správně, takhle, jo. Tak, počkej, jak se jmenuje? Siberia. Prostě díby dosáh z toho. Jo. Já jsem no, nic mi to nedělá, protože jsem si dělal teďku tady žvejkačku. Tak mi tady jste dělá, ty vole, to jsou prostě píčoviny. A opa, on tam zase chčije do píči, on furt chčije, fuj. Tak, a ty jsi to udělal. Nic mi to nedělá, vole. Nevím, na co to je, vole. Nepálí to, jo? Nežvíkej to. Delet. To nesmíš žvíkat. Já to žvíkám, vole. Žvíkám, ale žvíkám. Teď se vypne. To musí vidět, poprosím. Proč seš, vole, hovno to dělá do píči, vymočky. Ale že nesmrtelnej to, vole. Trošku to jakože štípe. No to si píš, to teprve najde, to ne?
jako nemáš zvlášť sekundu. Co ti to dělá, jakože? Uvidíš. Ale co tobě to dělá? Hele, to je prostě nikotina tabákos. Ale jako víš co? No jo, že jak jsem možná nespoutal. Ne, to víš. Co? Čiže zajímavé by to měl cítit, ty vole, já nevím kam. Nic, vole. Já jsem tam dávám, jako mě to nic nedělá. Nic, vole, ale, nic. Můžu tady dělat píčoviny, nic mi tady dělá, vole. Tady to, vole. Nic, vole. Nic, absolutně nic, vole. Ale napsal, napíšu, píšu. Nic, vole. Píšu 10 minut, prý. Tak, vole, taky hodinu, tak musím se s tou píčovinou, ne? Nic, vole, výmočky. 10 minut, no zase píče 10 minut, vole. Mě to nebaví, vole, už. Jsi v píči, ne, nic mi to nedělá. Chceš to vidět, že mi to nic nedělá, ale. Dívej se, nic mi to nedělá. Hele, dělá mi to něco? Dělá mi to něco? Já už jsem moč vyjde, Aleši. Nedělá mi to něco, vole? Musíš počkat, Aleši, ty pilivo. 15 minut, vole, fuj! No, monitor v píči, jo. No jako, to jsou malé věci. Takže jste viděli, že prostě toto jsou všechno takovýhle jenom pro děti, anebo pro ženštělý týpky. No jakože po mě bysme mali jít na to. Tak jdeme na to. To treba zabrat. Jdeme na to. No nič, vlastný mínus. Co? Kde to? Aby má, jo, jasný, že už to má plešinu v středě. To již tam je, už je starší? Stop. No. Když se máme, když se podřeš, tam je má plešku na hlavě. No tady chce být opát, vole. Vidíš to? Vidíš to? Musím dát pryč tu hlavu. Ale už pravil plešin normálně, opatovina. Ty moje lásko. Když byl asi má pochcaný. Tak co, stačí mu to takhle? Podle mě jo, však už to vidíme, jo, má plešinu v středě. Synu. To je polská pleš. Jo, toho se jim nevšimne, vole. Takhle, můžeme pokračovat. Tak to jsou mají věci. Ty vole, kolečko dobrý jako. Tak ještě koupek, ale. Ničí důkazy? To si ani nevšimne. To si ani nevšimne. Máš to krásný. Třeba polské plešiny. Jo, a. Ty moje lásko.